Vážení a milí přátelé, probíhá rekonstrukce výběhu trojky. Byla to už stará boudička. Už tam bylo místy, některá místečka pročuraný, tak jak se léta měnily kočičky a tak dále. Když se tu boudičku postavil strejda Michal psím holkám, ty to nevyužívali časem, takže šli tady do výběhu. Jedna z těch boudiček je tady ve dvojce, jedna byla ve trojce a ta se zrušila úplně, tato boudička. S tím, že pan Šlapetka Srdíčkovi bydlí v jedničce, postupně se ty výběžíky zrekonstruují, postupně se tady všechno upraví, aby to bylo pro ta zvířátka vlastně zase přijatelný, krásný, je to nahozený, je to nahozená nová taková jakoby zeď a tak dále. Já to neumím odborně popsat, i když v tu chvíli třeba vím, když se o tom bavíme normálně se strejdou Míšou, ale teď nevím. A bude se tady upravovat podlaha, bude se to tady předělávat a aby to tady kočičky měly hezký a aby to tady taky prosvětlilo. On je takový, jakoby tenhle výběžík je takový, jako řekla bych, nejtmavší z těch výběhů a chceme to tady zkulturnit. Pak se tu vrátí poličky, dá se tu nějaká jiná boudička, která se pořídí kočičkám, třeba na ní bude vyhlášená sbírka. Uvidíme. Zatím to probíhá vlastně úpravami a zatím je to tak, jak to je. A kočičky se dočkají jakoby lepšího pohodlíčka v těch výbězích. A já jsem chtěla říct, že ona je to velká letitá práce, totiž něco postavit, něco dát dokupy a vlastně neustále přetvářet a tvořit, protože to jsou velké změny. Velké změny, zvířátka vám to opotřebovávají, jak chodí, jsou to živý bytosti. A je potřeba to mít nějakým způsobem upravený, počase zase zrekonstruovaný, vyměněný. No a v jedničce teďka je obyvatelem kocourek pan Šlapetka. To jenom takhle dovřu. Docela mu to tady dřeplo, má tady boudičku, má tady teplíčko. Vy ho asi neuvidíte, ale možná ho uvidíte, tam jsou očka. Mrkněte, počkejte, já vám tam stíním. Já to zkusím snížit. Tak, pane Šlapetko, nebojte se, já vás budu obtěžovat jenom chviličku. No, tady je pan Šlapetka vzadu, jo? Takže tam je pan Šlapetka, vy se mějte krásně a někdy za bílého dne si uděláme fotečky a natočíme si kocourka. Mějte se. Naschledanou. Ozveme se zase.